aby ti mechanici nemuseli to řadit. 3, 2, 1, start. Přibíhám, dobrý, dobrý. Dva nejmenší pastory. A co nejrychlejší? Tak, za Nikolo, vyrazím, pitulanko, běžím, vyměním. Natáhnu si přihazovačku, aby jsem se tam dostal dobře na kazetu. Pokládám to na zadní kazetu, utahuju. Dám si přední kolo, uvolím si to jenom na pár otoček. Vyndám, položím, aby to nepokládá na šalter. Běžím zpátky. Otočím, dám si kolo do toho. Do kotouče. Pravou rukou to. Dobrý, jedu. 42 vteřin asi. No, to je...